Jako hlavní chod naší hostiny, která je samozřejmě v duchu podzimním, to znamená zvěřinovém, budeme připravovat roládu. Já mám rád samozřejmě pečené maso, zvěřinové, špikované, takovou tu klasiku s kořenovou zeleninou. Ale my uděláme roládu, aby ten jelení hřbet byl elegantnější a ke ní uvaříme, no ani my neuvaříme, uvaří to za nás mašinka, báječnou šípkovou omáčku. Takže bude roláda se šípkovou. Do naší rolády si připravíme nejprve náplň. Na pánvi s troškou oleje rozpustíme a rozškvaříme drobně nakrájenou slaninu. A k ní přidáme v zápětí drobně nakrájené žampiony. Mohly by to být samozřejmě i hřiby, ale v téhleté době už raději budeme volit žampiony, které lze koupit, než houby, které bychom hledali v lesích. A to všechno pěkně krátce podusíme, osmažíme. Ty žampiony pustí trošku šťávy a tak je dobré nechat to všechno vydusit, tak, aby ty žampiony se začaly opékat a zavoněly. A když je to takto pěkně opečené, tak přidáme posekané špenátové listy a v zápětí zatím hned také vajíčka. Všechno osolíme a okořeníme trochou směsi na mleté maso nebo divokým kořením, to už nechám na vás. Ale nebudeme to dlouho míchat, tak aby nám ta vejce nestvrdla, ale rovnou to stáhneme z plotínky, aby ta náplň zůstala taková pořád ještě, když to řeknu jednoduše, šťavnatá. No a máme připravenou náplň, jenom se mi zdá, že bychom to mohli ještě trošku vylepšit. Stačí malinko, ani ne půl lžičky kurkumy, kterou do toho rozmícháme a potom ta nádivka uprostřed té rolády bude samozřejmě trošku veselější, trošku víc do žluta. A to vždycky boduje. Jako oko jí, to víte, samozřejmě. Takže proto, aby to bylo hezčí a úhlednější, to malilinko přirozeně přibarvíme tou kurkumou. No a teď už šup na to maso, které je třeba rozříznout na plát. Tak to sledujte. Podívejte se na tu nádheru, krásný, čistý, odblaněný jelení hřbet. To byl docela pěkný jelen, bych řekl, podle té velikosti. Nicméně, teď máte možnost z tohoto kusu, toho hřbetu, rozříznout jeden plát a naplnit. Ale když si to představíte, že dáte tu náplň tady do tohoto masa, tak z toho vznikne takhle velká roláda. Takže to uděláme trošku jinak. My ten hřbet rozdělíme po délce na dva stejné kousky a uděláme vlastně dvě rolády na jednou. Tam je důležité, to maso má takhle dlouhá vlákna, takže vlastně my to teď rozložíme na plát a potom se to vlastně bude krájet přes ta vlákna. Takže teď úplně jednoduše ukrojíme první kousek. Důležité je nedokrojit to úplně do konce, tak aby vlastně nám vznikal ten plát. Takhle. A pokračujeme pěkně zvolna, takhle se to prořezává, až cítíte, že máte tadyhle tu první vrstvu. A teď vlastně budeme to maso zkrajovat tak a postupně ho vlastně rozložíme. Ostatně sledujte to. A takhle postupně mělkými řezy rozložíme to maso na tenhle ten jednoduchý základní plát. Který lehce osolíme a stejně tak lehce poklepeme paličkou. To proto, aby vlastně tady se to maso trošku narušilo a díky tomu ta náplň se lépe připojí k tomu masu. Nebude nám při tom krájení z té rolády ta náplň vypadávat. Tak, no a teď už přijde samozřejmě vrstva naší nádivky, ve které jsou vajíčka, slanina, špenát, no prostě dobré věci. A teď už všechno zavineme pěkně do stejnoměrného válce. Dřív jsme takovéhle rolády svazovali provázkem. Byl na to speciální
takový uzel, ale my použijeme alobal, používám raději tenhle ten silnostěný alobal, do kterého tenhle ten váleček zabalíme a pevně ho po obou stranách stočíme, tak aby maso vlastně zpevnilo a drželo tenhle ten stejnoměrný, pravidelný tvar. A to samé uděláme samozřejmě i s druhou rolátkou. Rolovaná pečínka je v stroubě. Nastavil jsem 140 stupňů a necháme to tak hodinku, protože nebyla silná ta rolátka. A mezi tím si připravíme omáčku, ale ještě předtím založíme rýži. A protože vaříme dneska tak trošku na divoko, tak mám tady rýži divokou nebo také červenou, která se vyznačuje tím, že je celozrnná, vysoce hodnotná. No prostě je to zdravá rýže, ale namíchám ji s běžnou bílou rýží, takže na tom talíři to bude vypadat pěkně a ještě to doplníme švestkami. Ale nejdřív tu rýži docela běžně založím, to znamená uvařím, případně podusím. Do rendlíku dám trošičku másla a na tom másle nejprve tu rýži, tu divokou i tu bílou najednou pěkně lehce osmahnu. Tím, že se ta rýže na začátku takhle podusí, opeče, bude chutnější a bude pěkná taková sypká. To je takový starodávný fígl, který vymysleli už dávno arabští kuchaři. A když ta rýže se osmahne, když je horká, tak ji už jenom zalijeme vodou. Ono se to začne divoce vařit za chvilinku a budeme to vařit tak 5-10 minut a poté necháme tu rýži už bez smíchání pod poklicí dojít. A to je všechno. Rýže se nám dotahuje a my připravíme šípkovou, protože ke zvěřině šípková omáčka, co si budeme povídat, to je prostě takový fenomén, který je dobrý vědět, jak připravit. A já jsem zvolil recept, který je z Bavorska. Já jsem z jihu Čech, takže to jsou sousedi a tam jsem jedl šípkovou, která byla udělaná velice jednoduše a moc mi chutnala. Tak ji uvaříme dneska společně. Nejprve dám do pánve na hrubší kusy nakrájenou kořenovou zeleninu a krátce ji osmahnu na másle. A potom všechno další za nás už vlastně uvaří tadyhle ta mašinka, tenhle mixér. Protože ten, krom jiného samozřejmě mixování, udělá také to, že uvaří za vás polévku, aniž ji člověk musí nějak prohlížet, dohlížet na ní nebo s ní míchat. On prostě zastane všechno. Takže on nejprve všechno pěkně povaří, uvaří a nakonec dohladka rozmixuje a my to jenom doladíme právě šípkovou marmeládou. Tak teď pěkně po pořádku, jak uvařit šípkovou. Nejprve je třeba na másle osmahnout kořenovou zeleninu. Stačí, když je nahrubo nakrájená a jakmile se opečou její okraje, zavoní to, přidejte cibuli, kterou také jen tak nahrubo stačí nakrájet. No a tohle všechno musí malinko změknout a tím opečením to získá zvláštní chuť a vůni, která obohatí tu samotnou omáčku. No a další za nás v podstatě už uvaří mixér, tedy mixér, který dokáže vařit polévku nebo omáčku. V našem případě přidáme k té opečené zelenině silný zvěřinový vývar. Může být i zeleninový, ale když vaříme na divoko, tak musí být zvěřinový. No a trošičku divokého koření, malinko soli, ten vývar není příliš slaný a necháme to pěkně zvolna vařit, tak až bude ta zelenina měkká. Následně přidáme hrubozrnnou hořčici. Takhle to dělají přesně v Bavorsku, odkud tenhle ten recept je. A k té hrubozrnné hořčici ještě přidáme trošičku octa a zároveň šípkovou marmeládu, poctivou šípkovou. A nešetřete s ní. No a teď už jsme ve finále. Všechno jenom dohladka rozmixujeme a nakonec už bez vaření zjemníme kysanou smetanou.
Tak a tady máme rolátku, necelá hodinka a půl, myslím si, že to bude tak akorát. Omáčka se nám vaří, rýže počítám pod pokličkou už také hotová, tak se podíváme, jak dopadlo to masíko, ta pečínka, která je rolovaná. Tak, pěkně se nám trošku vypekla šťáva a já na to mám takový fígl, že vlastně tady jenom propíchnu takhle na jedné, na druhé straně nožem. Tam většinou bývá ještě šťáva, tak to nechám takhle vykapat, není tam moc, tak je to dobré. A teď ten silný alobal jde poměrně snadno takhle utrhnout. Ještě to horký. To je to horké, protože je to hliníkové. Tak. A podívejte se na tu parádu, jaká je pěkná ta roláčka. My ji necháme ještě zabalenou, protože kdybychom to nechali takhle, tak nám to oschne na vrchu a jakmile by to bylo oschlé, už to není dobré, už to prostě je vysušené. Takže znova zabalit a necháme ji pěkně v teple, no a za chvilku půjde na talíř. A ještě než začnu krájet už pečenou a připravenou roládu, tak doladíme naší divokou rýži, protože k té zvěřině suchá rýže se mi nelíbí, protože máme omáčku šípkovou, podobnou naší svíčkové, konzistencí i chutí, takže myslím si, že i ta rýže stojí za to trošku vyladit. A my ji vyladíme pomocí sušených švestek a jablíček. No, je to jednoduché, sledujte to. Na troše másla v pánvi, které se roztaje, budeme jenom zvolna pomalouku opékat na drobno nakrájená jablka a když ta jablíčka lehce změknou, tak přidáme sušené švestky. Pokud byste ty sušené švestky měli příliš tvrdé a byly hodně vysušené, je třeba je předem trochu namočit, aby změkly, aby prostě v té rýži se tak trošičku rozmázly a tím ji ochutili. Takže pokrájené švestky a tady tu směs už doplníme naší připravenou rýží, promícháme a můžeme servírovat hlavní chod. Tak, hlavní chod teď přijde na talíř. Roládu už jsme prohlédli a teď uvidíme, jaká je na řezu, protože měla by být elegantní, protože máme uvnitř pěkně ta vajíčka, žampiony. No, krásně to vypadá, co říkáte. A já nebudu krájet takováhle kolečka, já ukrojím takovýhle šikmý řez té rolády. Dáme ho na talíř, tak. No, aby nám neřekli, že dáváme malou porci, přidám ještě jeden kousek, takhle protilehle. Teď tam přijde trošku omáčky, ale jenom malinko, případně další můžeme dát ještě do sasírky, tak aby si každý přidal podle chuti. No a samozřejmě přijde tam i rýže a tu rýži dáme, takhle uděláme takové zábradlíčko. A umáčkneme ji do toho hrávku. Tak a teď pěkně opatrně to takhle zvedneme a je to. Teď už jenom přizdobit malinko. Kousek pomeranče osvěží jak tu chuť, tak vlastně i ten talíř přizdobí. Malinko tam přijde šípkové, protože ta tam je. Stejně tak je tam trošičku kysané smetany. A aby to hrálo barevně, tak ještě přidáme i kousíček té švestky. Tak. Samo o sobě je to zdobné. Myslím si, že můžeme popřát našim hostům dobrou chuť.